Já si myslím, že jsme tady odehráli velice slušné utkání od začátku až do konce. Byli jsme aktivní v útočném pásmu. Ve druhé třetině jsme takovýma dvěma chybama, které jsme nemuseli dělat, když to bylo vyloučení nebo špatně rozebraný pobuly, nabídli soupeři vyrovnání, ale to mužstvo se zatím šlo ve třetí třetině. A já si myslím, že, jak jsem říkal, jsme tady odvedli velice dobrý výkon a jsme rádi za výhru. Jsme chtěli navázat na ten dobrý výkon z posledního zápasu s Hradcem. A to se nám v první třetině nepovedlo. Hráli jsme dobře s Kotoučem. A bylo to z naší strany trošku ustrašený. Dostali jsme smolný gól. Ve druhé třetině jsme zvýšili pohyb, zatlačili jsme trochu na Liberec. Tvořili jsme tam nějaký šance. Když jsme prohráli 2-0, tak jsme se dokázali dotáhnout. A ve třetí třetině jsme dostali k dispozici dvě přesilové hry, které jsme měli ten zápas zlomit na naší stranu, ale místo toho, aby se tohle stalo, tak jsme si nechali dát lacinou branku hnedka po skončení té druhé přesilové hry a to byl ten zlomový moment. Dneska to bylo vyrovnané utkání se šťastnýma gólama na obou dvou stranách, ale my jsme potom v té třetí třetině nebyli trpěliví a zodpovědní dozadu a za to jsme byli potrestaní, takže to mě mrzí, protože si myslím, že jsme dneska chtěli bodovat a mrzí nás, že se nám to nepovedlo.